Lidičky. Ahoj. Takže jsme tady, pokračování. Bude se vomítat. Jo? A taky vomítat. A taky vomítat se bude. Jo? Vomítat a vomítat, no přesně tak. A je tam elektrikář. Elektrikář už maká, my jsme se ještě neodhodlali. Ale... Já už jsem namíchala. Co? Maltu. Jo. Ty jo. A nanosili jsme vodu? A nanosili jsme vodu, no. Asi tak za hodinu a půl, co jsme tady. A fakt kafe jsme vypili. Kafe jsme vypili. Takže se podíváme, a co se tady děje a jdeme omítat. Tady už nám přibyl gábl. No. Na termostat. Tady se to chystá ve velkým stylu. Jo. A tady se ty gáble všechny budou scházet, jo? Dole. No, nějaký jeden vlastně. Tam už na to, že ne. Tady, taky čumy. No. Tady je. A tady je. No. Verče má teda namícháno, takže já si to můžu vzít. A jde se omítat. Takže půjdu vlastně odsaď pojedu takhle. Celý se to omítá. Co jsme tady dneska udělali? Tady jsem doomítal ten kousek, doomítal jsem toto, doomítal toto a toto. Jenomže tohle to je vlastně, to jsou dvě vrstvy, jo. Takže to jsem omítal de facto dvakrát a potom doomítávat toto je hnusný, tyjo. To je vlastně tady, to se takhle naházím na hrubo a pak na to musím dát ještě jednu vrstvu, to se dělá blbě. No. Verča vlastně za mnou zadělává ty omytníky. Jo. A tak nějak asi od nás vše. A teďka elektrikář. Elektrikář, jo, teď jsem to ještě zaumítal. No a elektrikář teda natáhal všude ty termostaty. Tady vlastně to bude zapojený do ty rozvodní skříně na to podlahové topení. A každá ta hlava nebo každá ta místnost vlastně bude mít svůj gábl, že? A bude si hlídat teplotu místnosti. No. Jinak elektrikář vlastně tady si dotáhl zase nějaký dráty. Jo, plus tady na tom stropě do koupelny. No, jsem si myslel, že bude koupelna jednoduchá udělat. Jo, on se s tím tyho tady tahal skoro celý den. Nebo skoro celou dobu, co tady byl, nějakých 5 hodin.
Takže vlastně tady je vypínač a zásuvka. Vypínač tamhle na světlo, zásuvka, že je potřeba. No, tady je vlastně zase vypínač a čidlo topení. Tady je zásuvka na takový to přídavný elektrický topení, takový ten žebřík. No a tady vlastně, jak bude ta sušička a pračka, tak tady má vlastně taky dvě zásuvky. No. A vlastně každý ten spotřebič, co tady bude, tak má svůj gábel, jo, takže nejdohodím speciálně. No, takže to bylo takový právě víc, jsem padlo, nebo jakoby, musel jsem dotáhnout daleko víc drátu, jak jsem si myslel, že jo. Jsem si myslel, že natáhne jeden bílej na to topení a pak jedno světlo, jednu zásuvku a hotovo, no. Bohužel. No, pak ještě začal vlastně tady začal tahat jakoby kuchyň, jo. Takže tady má čidla na topení, jo. Tady bude jedno tady a jedno bude tam vzadu v té místnosti. No, takže příště, až přijede, tak bude pokračovat. Jo, bude pokračovat, bude to tady tahat vlastně. Udělá kuchyň kompletně celou. Takže my se musíme rozhodnout už teda fakt definitivně, jak tady budou ty spotřebiče. Tak, teďka bude kafíčko a pak budeme pokračovat v umývání. Takže končíme. Verča už umývá. Ale s pískem jsme pohli pěkně. Takže budeme muset zase navíc písek. S vápnem taky. Chybí nám třetina sudu. No. A tady máme zlomítaná. Tohle toto, to máme zlomítnutý všechno, tady takhle, tady mám i roh udělaný už, no, tak, tady by to bylo celý, no, takže když si to tak jako zhrneme, tak i od toho rohu, tady od těch dveří, jo. Je to zadu celý zlomitaný. Pak jsem ještě začal tady, jo, ale už máme 7 hodin, takže mizíme, takže končíme. Jo, jak bych tady tu hodinku ještě byl, tak si myslím, že bych tuhle ten kus ještě zlomital a měl bych to zlomitnutý vlastně skoro celý. Takže tady to můžu zavomitat, vlastně tohleto můžu zavomitat. Tady to můžu zadělat, zazdít, jo, tady vlastně ten roh, ty dveře, jo, tak nějak můžu ještě udělat a tady ten kousek, no, takže to si nechám na příště. Tady tohleto, to jsem koupil, protože mi někdo řekl, že do toho dám všechny, nebo ne, že na ty termostaty, že se budou tahat jenom dvojlinky, tenky dráty, takže jsem si říkal, že to do tyhle ty krabičky musím všechno schovat, jo. No, ale pak přijel elektrikář a řekl, že tam budou tyhle ty dráty, takže už se mi tam jako úplně nevejde, takže potřebuju jinou krabicu sehnat. No, abych to do ní schoval a potom průběžně se z té krabice budou vlastně ty dráty vyndávat a budou se zapojovat na to topení, protože zatím to topení bude bez termostatu a bude prostě fungovat jenom tak nějak bude a nebude, jo? Že prostě se to nějakým způsobem nastaví, aby to tak nějak topilo, jo? A potom v průběhu času, až jo, vydělám nějaký kačky s Verčou, nebo až
uděláme z velčů nějaký penízky, tak se koupí uhlaví, že jo, jiný a bude se to zapojovat, a termostaty a tak, jo. Takže tak nějak, no. Tady jste to vlastně všechno viděli. Jo. Už máme i tu kuchyň tak nějak namyšlenou, takže tamhle budou 4 zásuvky plus 1 vypínač. Tady budou 4 zásuvky plus 1 vypínač. Tam bude jedna zásuvka na ledničku. Jo, tady bude sporák a míčka, nebo varná deska a míčka. Tamhle bude mikrovlnka a pod tím bude trouba. Jo, takže tak nějak to tady má Verča namyšlený. A uprostřed bude ostrůvek. Ale ten ostrůvek bude na kolečkách, protože když nebude potřeba, když se bude třeba že ho vařit jenom pro 2 lidi, tak nepotřebujete moc místa, tak se ten ostrůvek vezme a na kolečkách se strčí tamhle. No, tak. To je takový mobilní ostrůvek. No, tak. A my už teda teďka končíme. Verča už umývá jako život. Jo? No a teďka to stříhnu a v druhé části videa tady možná bude elektrikář, bude dělat tu kuchyň, a když ne, tak tady budeme mít Verčou jenom a budeme pravděpodobně navážet písek a umítat. Tak lidičky, viděli jste, zase jsme nahasili vápno, no, protože v příštím videu tady bude i otec a bude taky vomitat, takže bychom toho měli málo. A vlastně ten zbytek, co tam byl, tak jsme dali tady do nádoby a do 3 takových týdů, jo? Jeden, druhý, třetí. No a vy jste viděli elektrikáře, jak maká. No a já teďka budu tady omítat tohleto a pak se přesunu do koupelny. Takže tady na ty stěně, tady na ty stěně a tady. Elektrika hotová. Tady je vypínač už nachystaný. A teď se bude chystat tady linka. Já jdu omítat, mám to tady nachystaný, takže to tam naházím, ať máme chodbu z krku. Thank you.
Kář odešel. No, vlastně tuhle tu stranu má nachystanou a tady vlastně začal, ale musel s klukem k doktorce, takže vypadl dřív, takže až přijede příště, tak tady ještě dotáhne gábl. Jo, tady budou taky zásuvky a kuchyň bude hotová. Jo? On teda vlastně to, co tady dělal, tak ještě vůbec není připojený nikam, jo? Takže tady si ještě dotáhne vlastně přívodový kabel. Jo? No, jinak to bude hotový. Takže Verča tady teďka uklízí, mezi tím samozřejmě zase Michal, jo? No, já umítám. Takže tady mám hotovo. No, tady ta. Ten kus je hotový, teďka počkám, až to naschne pořádně a udělám tu lištu, zvomitám tady ten růžek, jo, a bude to hotový. A pak ještě vlastně doházím dneska tady tohleto, ale to zase čekám, až mi pořádně naschne tohleto. No a mezi tím, než mi to naschne, tak budu tady dělat tady tu tragédii, jo. Takže tady ten vršek, ten ne, ten teda ještě nechám, ale jinak to vlastně zvomitnu, co budu moct. A tady jsme přidali žluto-zelený plus jeden ten bílej na ty termostaty. A dali jsme to do husího krku. A potom s tím husím krkem to půjde, tady budou ty trubky, takže souběžně s těma trubkama až vedle do kotelny to půjde. No. Takže do kotelny se natáhne ještě žluto-zelený plus ovládání na termostaty. Ale to, ten na ty termostaty, ten vůbec asi nebude potřeba. Ten tam dáváme kdyby náhodou někdy. Tady jsme si udělali ještě takový provizorní dveře, aby se nám sem tolik neprášilo. No. A venku je autíčko. Autíčko má plný kufr něčeho. A to vám ukážeme až úplně na konec toho dne. Vykončíme, tak si to zhrneme. Hele, tady je ta stěna vlastně celá je našpricovaná, jo? Tohle je taky, tady celý našpricovaný. Tak a tady to je dovomítaný. Jo. Ale vyšlo mi to, tyjo, skoro dobře. Skoro. Tady mi to vyšlo zároveň. Nebo spíš
tohle je o kousíček výš jak tohle, jo, ale až dám fajnovou, tak se to srovnám. A tady to mám bohužel utopený. Tady by to chtěla tak půl centiáčko vystrčit, no. Ale na to, že jsem ten rozvaděč usazoval před 3 roky skoro, tak si myslím, že jsem se docela trefil. Jo? Jinak na chodbě zbejvá tohleto dodělat, ale on si sem ještě bude přidávat nějaký drát, jo? Takže mu to nechávám a vlastně zvomítat tady tu část. To taky ještě nechávám, protože on tam ještě bude šaškovat s drátama, jo? Takže se mu tam zatím nebudu motat. Jinak to pak zvomitnu, až to bude hotový. Tady dole jsem to celý zavomítal. Jo? Přidal jsem tam teda jeden ten bílej drát na ty termostaty, takže ten povede do kotelny. A pak jsem ještě přidal jeden žlutozelený, silný, jo? Nějakou šestku, nebo co to je. A ten je vlastně tady do toho, tady budou vlastně všechny ty žluté dodateční zemění. No. To bude všechno ještě zapojené tady. Takže ten půjde do kotelny taky. Ale to půjde potom podlahou, až se budu dál polystyren, jo? No, jinak tady to máme všechno hotový, tu chodbu. Tady máme roh, taky hotový už. No, jsme taky zmákli. No, tady vlastně zbývá okno ještě doladit, ale to se doladí, až se dá okno. A dveře to samé. No. Jinak tady vlastně vzadu jako jsme namlátili už nějaké věci. No, tady ty obložky. Hele, tady zatím zůstanou, když tady furt jezdíme, aby jsme si zbytečně neomlátili rovy. Tamhle ty vydnáme příště. Tak, písek. Velký problém. Dochází i venku už. Jo? Takže si myslím, že to, co je teďka venku, tak sem navozíme a bude konec. Budeme muset nechat dovíst. A špricovačka. Po té opravě šlapé jak svíňa. Úplně luxus. Jo? Lepší to být snad ani nemůže. No, jinak. Vápno, to už jste viděli, jak jsme nahasili, že jo? Jinak dneska jsme sdělali 2 tady ty kyble. Jo. No bo, 1¾, no, v tom jednom ještě trošku zbylo. A určitě vás zajímá, co je tohleto. Jo? To je náš selský strop, co bude tady takhle všude. Tady jsou ty latě. Ty jsou taky k tomu, že jo, ty přijdou vlastně nabouchat tady. Nahoru přijde ještě vata a folie. Jo, takže to bude taky o tom video, že jo, samozřejmě. A ohledně tohodle, jak jsme to chystali a všechno, tak bude video z dílny. Takže vyjde video s truhlářem v dílně, ale to vyjde možná až po oknech, protože teďka vycházejí videa každou středu, jak dělám špaletový okna. Takže takovýhle nějaký podobný okna. Tohle teda nejsem až špaletový, ale děláme okna prostě sem. No. Takže o tom bude speciální video, jak jsme to natírali, jak jsme to frézovali, jak jsme to vrtali, jaký máme světilka, všechno bude v tom videu. Takže pro dnešek tak nějak končíme. Tak lidičky, to je vše u tohohle videa, jelikož teďka zrovna, když natáčíme, tak máme 14. února, takže Valentín, takže my už musíme jet domů. Jo. Ono je teprve 8 hodin. 20.08. Jo. A jsme tady od 9 od rána. Já myslím, že lepší strávený Valentín neexistuje. Nemůže být. Takže v dalším videu tady bude možná elektrikář. Měl by tedy být otec. A budeme omítat. A já se přesunu na omítání do koupelny. Takže teďka si dáme ještě nějaký omítací video. Pak budeme zase stavět příčku koupelně. A taky asi budeme tady dělat ten strop. No. Ale to se všechno dozvíte v dalších videích. Takže další video bude bohužel o omítání.
Je Udáš vydá. Ahoj. Ahoj. A jedeme na to. Odběry, komentáře, palce nahoru. Jo, a zvoneček, ať vám něco neunikne. Ahoj.